Já nevím. Nějaká pes. Bez ova, bez zelenou šel za ní. Kdysi Verona Koko seděla, teď tak veselá. Prší, to máme radost, co? Parádní. Na ten povrch všech zvířat. Byste chtěli, tak můžete ochutnat. Chce někdo ochutná? Porozumí řeči zvířat. Jo. Chtěli byste ochutnat kousek? Máte pohádku? Tam. Rozleješ a o hlavu dolů. Dobrý den. Dobrý den. Pozdravili jste. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Král už letí. Dobrý den. Akorát Jiřík nám to chybí. Co? Jiříku, kde mám tu pečínku? Tady je můj králi. A moje pečená ryba. No. Dobrá. Nalej mi teda, Jiříku, i vína. Nalej, ale nepřelej. Sic budeš o hlavu kratší, to ti povídám. Čiři, dej mi ten vlas, jo, ho viděl první. Nedám, já jsem si ho sebral, když se Zlatovláska česala. Čiři. Je, přelil si, Jiříku. Přijdeš o hlavu. Ale můžeš si zachránit život. Přivedeš-li mi Zlatovlásku, o které ptáčci zpívali. A teď běž z mého království a najdi Zlatovlásku a přiveď ji. Ale kde ji mám hledat? Pomůžete mi ji najít, děti? Tak běžte tímhle směrem, dál lesem. Tam ji určitě najdete. Zlatovlásku najde. Kam ji přivedem pak? Jsi králi. Jiříkovi, že jo? Hoď rybu zpátky do vody. Tak pojď, pomož hodit rybu zpátky do vody. Splní nějaký přání. Vemeš zlatou rybu. Máme nějakou šlapaličku. Co? Mami, ale hlavka. Hoď jí zpátky do vody. Hoď jí zpátky do vody, Terýzo. Tamhle je voda, to modrý. Jo, děkuji. Tak si ke mně přijde na památku pro mořskou pěnu. Mořská pěna je to zlíku. Vemeš si mořskou pěnu. Hodíš to na rybičku zpátky do vody. Tak, děkuji. A za Zlatovláskou ti poradíme takhle rovně a dolů z kopečka a tam už je království, kde je Zlatovláska. Děkujeme za pomoc. Pojďte. Pěkná soba, jo. Ale tamhle Tohle to úplně na kraji. Taky poprosím, ať se odhalí. Ty myslíš červenou? Já myslím tu uprostřed. Tak zkusíme to uprostřed. Tak jo, tak se nám odhal cero v modrém. A to není Zlatovláska. Tahle ta skoro bílá. Jo. V červeném. V červeném. Tak zkusíme i v červeném. Tak cero v červeném. Tak to taky není Zlatovláska. Tak poslední. Tak modrý. Je to Zlatovláska. Líbí se vám, děti? Je krásná. Bude se líbit i Jiříkovi. Jo. Královi. Jo. Tak děti, my vám moc děkujeme. Za odměnu tamhle na vás čekají koláčky. Někdo něco ví? Vy nevíte nic, kluci? Rybičky? A co s rybičkama?
Do vody. Házet do vody. A co ještě? Zlatovlásku jste hledali. A našli. A kdo našel? Já. Všichni. Ty taky si našel zlatovlásku. A ty taky. Jo? No ty nemluvíš se mnou. Ne. Tak si pojďte vzít koláčky. Pojď si vzít, pak. Prosím. Prosím. Tak tomu malýmu taky dejte. Jo, tak sám si vybere. Jo, šikovnej. Ahoj. To už není tvůj snoubenec, špatně jsi ho hlídala, teď je můj. No paní, pomozte mi. Kam jdeš? Lapkového už nepustí. Co máš, aby si ho získala zpátky? A dva? Ty tví rytíři, akorát včera popíjeli místo toho, aby ho hlídali. A že byli pěkní ramety. Co? Nějaká rolnička? Kouzelná rolnička. Pryč! Je fuč. Co si počnem? Počnem. Pánové, nebojte se jich. Na mě jich bylo 6. Bez rolničky ani ránu. Tak na ně! Já se bojím! Tak ale do zbabilců si nadávat nenecháme. A pejte znovu. Jako rolničko. Zahoď to. Zahoď to. No jo, to nemáš rolničku. Vrátí. Nemáš. Princezno. Ty tady nevyskakuješ, co? Do cínkal. Jo, a to ti teple. Já ho vlastně nepích, co? Teď. Má paní, děkuji ti za osvobození a pánové, vám taky. Má paní. To děláme svojí sestrou, odpustíme ji. Je to moje sestra. Budeme doufat, že se polepší. Budíš jí teda odpuštěno. Než dojde do království posní. A vy dva pánové, ať mi budete příště hlídat. Méně pití. No jo? A nyní mě poslouchejte, za trest. Táhle ti dva, si tady necháte spát. A toho malýho hodně zechtat, je hodně agresivní. Prosím, pánové, vykonejte. Jo? Neodmlouvat. Příště? Tak ty malej. Dobře, že si budeme pamatovat, že jeho natáhnem. Co? Ještě mu přidej. Tak, teďka ho puste a běž, utíkej. A zeď se na děku. Tak a milé děti, jak vidíte, dobro opět zvítězilo nad zlem a my vám děkujeme za pozornost. Pojdeme za babičkou. Ale to tam nemají. Takovýho palouka, já doma tak mám. Já to mám taky ráda. Tady máme na obličej, to se nechce. Hezky za příští týden. Krásně. Budeme malovat na obličej. Ještě ty. Pane jo, a já se Řekni, co bys chtěla? Řekni si. není přece pryč. No perníček taky pryč. A říkali mi do chaloupky prší. A já se tak těšila, že budu míškat na tou pečenku. Ale mám tady pravou lopatu z perníkový chaloupky. Jestli chcete, já vás na ní svezu. Pojď, já tě svezu na lopatě. Pojď. Jo, svezeš se. Pojď. Ne. Tak pojď, tebe svezu. Tak, na lopatě. Pojď. To bylo dobrý, že? Tak jdem, tak dobře, tak No, dobrý to tak bylo. ty se bojíte, tak ty se bojíš. Pojď, já ti svezu. Pojď, ty se určitě nebojíš. Pojď.
Koukej, Tomášek taky seděl na lopatě a nic se nedělo. To bere jako to bere jako proběží do toho, že se něco Míro, odkud jsi přijel se na nás podívat? Z Turnova. A přijel si vláčkem, čoudícím, tak je to dobrý. Prosím. Ahoj. Tak se mějte. Prosím. Ahoj. Tak se mějte. Když se mu to nehodilo. Jo. Ona pila vodu. Marii, jdi k tomu, Máro. Už se to vyplo. Tak zase jde, jo? Až to zase vyplo. Vidíš, tady má to číslo, jak jsme tam našli jednou. Pojďte děti. Obrázek. Dobrý den.